Dooms999.cz a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Empire Total War. V minulém díle jsme jaksi se stranili spíše na západní frontu, boj proti Francii. Tento díl bych spíše věnoval té východní frontě, protože teď je závěrečná bitva, nebo závěrečná, ne závěrečná, ale velmi důležitá bitva, jak pro mě, tak pro Rusko. Protože když prohraju, tak se mi zroutí celá obrana na východní frontě. To říkám rovnou. Za to, když vyhraju, tak zastavím postup nepřátelských armád, nebo těch prvních nepřátelských armád, a budu mít čas se reorganizovat a znovu zaútočit. To je můj plán. Ale teď jsem já de facto napadl ruské armády, ovšem než jsem tam k ním došel, tak oni na mě udělali protiútok, takže jsem pronásledován, ale bez nějakých keců rovnou do boje. Co je důležité je, že konfederace Matarha nemá děla, protože je neumí přesunovat a má podobné ty zastaralé děla, jako jsem měl já ještě dříve. V těch prvních, nebo vlastně těch minulých dílech, ono to zase tak dlouho není. Moje taktika je, že se zakopu a budu čekat. Ovšem, nevím, zda tato taktika bude mít nějaký valný úspěch, protože Rusové mají opravdu hodně děl. A nemají děl jen tak takových obyčejných, ale mají děl těch dobrých, těch jízdních děl. Co znamená, že to netáhne jenom člověk, nebo že to netáhne kůň a člověk, ale táhne to pouze kůň. Člověk prostě jenom střílí. Jo, teď nás to hodilo. Tak divně. A teď mě zarazilo, že to má trošičku jinou barvu. Že tady, kdyby tady byly Rusové, že to bude mít ruskou barvu, ne? Je divný. Teď nikdy, tak asi, no určitě když půjdu takhle napravo, já bych mohl tady krásně na ten kopec. To není dobrý. Tak já se budu muset rozestavit takhle sem. A rozestavím to, dám to trošičku odděleně. Proč? Protože kdyby pálili na mý děla, tak se rozjí, kdybych je tam jim postavil takhle k sobě, že mi je rozstřílí. I když na ně nebudou střílet, budou střílet třeba na tady tu jednotku, na ten můj regiment, ale kdybych je měl u sebe, tak mi může zničit i tento, ten dělostřeleckou baterii, nebo dělostřelecký regiment, budu tomu říkat zkrátka jednoduše baterie. Tady mám své oblíbené pikiníře, které umístím jako pravidlo bývá dozadu, protože už v téhle válce nemají moc velké využití, ale myslím si, že se budou hodit, protože já nemám nějaké velké rezervy, spíše oni mají hodně rezerv. Nebudu ještě do týla nebo vzadu, když budu mít týl, nebudu umístěvat takhle ty vojáky, protože když přijetí koule dělostřelecká, tak mi zabije vlastně 10 třeba mužů, místo když je vlastně dám do té široké formace, tak mi zabijou maximálně 2, někdy jeden a někdy i žádnej, protože se netrefí. Takhle jsme prostě zkrátka velký cíl. Když se na to tak pozorně dívám, tak určitě budu chtít obsadit takhle ten les. Takže bych měl, a taky to udělám, tam vyslat pár regimentů. Dám tam 3. To generála se trochu bojím, ale co se dá dělat. Tady na obranu levého boku vystraním 3 jednotky. Dále do lesa dám taky 3 jednotky. No a tady dám jednu dělotku k těm dělostřelec do toho, k té baterii. Tak, možná roztáhnu víc. Vy pojedete dozadu a budete čekat na mé rozkazy. No, myslím si, že tady to bude hodně dlouhá bitva, ale prostě nedá se dělat nic jiného než bojovat. To jsem si přesně myslel, že konfederace Matarha půjde zrovna tudy. A já na chvilku pálit nebudu z těch děl. Počkám si, až ke mně dojdou. Blíž. A Rusové jinak seděli, nebo jak jsem si myslel, se respawnovali na tom kopci. Takže mají výhodu. Tamhle vidím konfederace Matarhu. Což je hodně zajímavý. To myslím ironicky. Samozřejmě jsem je čekal.
No, tak tato jednotka teda se přemístí k tomu lesu. No, uvidíme. Jednak mám výhodu v jedné věci. Ale, hele, haleme se, haleme se. Tak to si pauznu. Teď co s tím? Vyzkus to vypálit normálně klasický ty karta, normálně dělový koule, aby nabijte kartáče. A myslím, no, uvidíme. Trochu spustíme to rychle, nebo standardní rychlostí, a teď byste už měli pálit. A prosím vás, vystřelte. Prosím vás, vystřelte, vystřelte! Ježiš, to jsou... Fakt, co jim na to mám říct? Takhle tu válku nevyhraju. Ještě jsou bugnutý, takže musím... No, už tam mám jenom 9 mužů. To jsem opravdu... Jak tak vidím, asi to prohraju. Tohle není dobrý. Zkuste pálit sem. No a ještě si vypálím do vlastních. Tak vy... Je to moje chyba, moje blbost, no. Zkrátka. Viděl jsem si, že ty děla z nich pálí ty mý muži, což nejsou úplně inteligentní lidé. Já bych je tam nikdy nedával, no. Utíkejte si, sraby. No a teď to zůstává trošičku jiný nádech, protože on začne útočit. A já stoprocentně, co budu dělat, je vlastně stahování na tom levém boku, že se postupně budu stahovat k těm další linii, tady to ani dokonce nemám ještě seskupené. Tak vy hoďte karé, vy nestřílejte. Tady hodím další regiment. A vy se stáhněte. Přišel jsem o jedny děla. Což není úplně nejlepší. Tady mají karabiníky. Nevím, jak to nazvat. Myslím si, že tak bych to mohl nazvat těma karabiníkama. Přišel jsem podívat, což znamená, že mám ještě tak menší palebnou sílu, než jsem mýval. I když vidím, oni ty dělá taky neumístí nějak chytře, ale stejně bude to boj. Jo, nabijte tam normální kartáč a pošlete to do nich. Tak, mám tady už trochu aspoň jednotky seskupené, ale zatím žádná výhra. A teď to budeme mohli brát na kartáč. Kdyby náhodou, tady mám ještě regimenty, takže přesuneme. Já... Zdrhejte. Já to nechápu. Oni běhají a ještě mi vystřelí do děl. A palte. Palte ze vši... Palte, dokud máte ještě čím. Jo, oni se mi vrátili, výborně, good, good, good man. Tady už asi budu stahovat, protože začínám být napnutý. Ne jako pocit, ale spíše napnutý v tom směru, že na to budu potřebovat hodně mužů, abych tu díru jaksi trošičku... Jsou kopiníci. Máme čas se stáhnout. To vypadá tady na prvém křídle. Bojuju zatím. Nestřílí mi zatím do mých obsluhy děl, ale tenhle bok vypadá opravdu už strašně, já se tady budu muset stáhnout. Ježiš, já vám říkám, jděte do trojité formace, ne se roztáhnout úplně, tak. To prostě nemá logiku, jo. Ty děla střílí na okraj místo, aby střílela sem. Prostě jako logic. Ne. Tady zase. Jo, to jsou ty mý, já myslím, že to je ten můj, ta obsluha děl, co se vrátila. Už to nejsou zbabělci. Tak, mám tady další ještě rezervy.
Mám koně, tady mám další rezervy, co pošlu spíše sem do lesa. Oni mi do toho už pálí, jo. To jsem podělal. Tady zase, neseskupený, úplně zbytečně raný. Já se tady budu muset trošku přeskupit na tu stranu. Ne. Nein. Stáněte se. Tak už jsem přišel o další díla. Střelujte se. Začíná se mi to kapku rozpadávat. Zase špatně daný, špatně roz... Ta přesila je opravdu dost velká. Jenže problém je jenom v jednom směru. Že já už tady ty děla, co jsem ztratil, nedokážu nikam přesunout, no, takže... A já jsem pod kopcem a ona mě hezky může. Tak vystřelte po třetí. A jděte sem. To jsou granátníci? Jo, to jsou granátníci. Tak, mám tady další. Tady bych mohl trošičku zaútočit sem. Proč? Protože bych ulevil středu své armády a tady mu všechno pošlu teď na střed. Nechám tady jednu jednotku. Vidím, že moje děla zase válí. Nabitek, což je, to si děláte srandu. Oni ani už nepálí. Oni nepálí. Tady mi utekli. Tak, budu muset udělat něco zoufalého, ale nutného. Ty vole. Tady už to vypadá fakt špatně. Tak, pošlu další rezervy na střed. Šupky dubky. Bych to měl asi stočit. Je, tady mi utekly už poslední regimenty. Pošlu jsem generála, jak to vypadá. O tom vůbec nemám žádný přehled. Můžu mi do toho vlítnou. Tak to musíme okamžitě zabednit. Mi to likvidujou. Generála přesunu trochu blíže. A klidně už pošlu jako útok, protože už nemám co ztratit. Tady ještě odolávají. Se stánu. Využiju toho, že mám lepší přesnost. Porazil jsem další arme. Můžu se aspoň stánout. No, tak tady to vypadá už fakt špatně.
Jak bych se s tím mohl poradit? Tady doslova poráží, docela smetla mi naprosto mou pěchotu. Se budu muset stáhnout. Ale tady fakt úplně stáhnout. Nemám možnost. Nemám bohužel jinou možnost, než se úplně stáhnout. Na poslední obranou pozici. Což je tohle. Jinak musí být velmi unavení, to mi neříkejte. Ježiši Kriste, on palí! No, to prostě není, nemá žádný smysl, ta umělá inteligence toho počítače. Není bídná, není dokonce méně než bídná, ona je naprosto blbá. Samozřejmě budou mi pálit, budou mi se má ani rozčilovat už cenu. Ta bitva vypadala přece méně jenom více, jak to jenom říct, více nadějně než doposud. Protože jestli mi prorazí jenom jednu jednotku toho daného regimentu, tak je konec. Ale oni už jsou hodně unavení, jo. Děla mají sice hodně blízko, ale neřekl bych, že nějak dělají velký škody. Tak já se tady postavuju s koňma, co udělali docela dost. Tak tady to na středu vypadá, že budou chtít to pušnout. A zase, plně zbytečný regiment. Tady dokonce ani nepálí, že by umělá inteligence hrála do karet i mě. Tak, jak to teď vypadá? Myslel jsem si, že ten první moment, když mi vlítli sem do toho psa, že to bude naprosto, naprosto drtivá porážka, že mě smetou, zabijou mi generála, ale teď to vypadá malinko, malilinka to líp. Než do posud. Tak já to tady podpořím dalším regimentem, posledním regimentem. Ještě mám nějakou zálu, a to jako koně. Nein. To jsou... Tak to udělám počítačovou cestou. Půjdem trošičku, půjdem navštívit jejich děla. Obětuju poslední zálohy. Zase, tenhle regiment naprosto nevyužitej. Tak já to udělám jinak, já se tady trošičku stánu. Trošičku hodně. Oni už mají docela na nic morálku. Jo, on okamžitě na to reaguje. Ne, to není jízda. Jasně. Tak to jsem přitáh. Tak to fláknu. Tak, tady jsem vybojoval vítězství, můžu se přesunout zase další střed. A tyjo, generál utrpěl docela dost. Jak to vypadá? Situace je dosti nepřehledná, ale on posílá ty sráči s tím štítem, ty bojovníci, na blízko. Doufám, že aspoň ještě švédští patrioti zabudujou, ne patrioti, ale domobrana, no ale... Tak. Moje jednotka. Koní se mi proto. To není dobrý. Tady je... Tady ta jednotka je bude muset držet za každou cenu. Klidně dejte i za plot. Jděte za plot. Klidně nechte jenom do sebe střílet, ale jděte za plot. Onem, rychle. To mi přece nemůžete říct, že můj regiment prohrává boj proti konfederaci Matarha, jako... Co děláte? Hm.
má je vyčerpaný. Ne, utíkaj mi. Tak jemu to zdrhá též. Cože? Jo, oni se prolomili. Tak. Teď mi jdou do týla a já vůbec s tím absolutně nemůžu nic udělat. Tady můžu maximálně je nějak pokusit zabavit. Šupky, hopky. Teď si ukryju levý bok. Ale jak už vidím, on už toho zase tolik moc nemá. Teda kromě této. Já se musím pak stáhnout. Já jsem tu. Ale, můžu bojovat na blízkost a porazit jim trochu, likvidovat jim trochu děl. Tak, můj statečný generál je se svou jednotkou. Tak. Aspoň. Pruďte, chlapci, pruďte. A umělá inteligence, dělej, co můžeš. A vy už ustupte. Protože vám tam asi posílej kartáč. Ježíš, sedláci do mě jdou. Je, oni se vyvrátil další ta. Další jednotka. Teď to budu hrát na ústup. Protože útok mi patrně teda, nebo aspoň nějaká ta aktivní obrana mi nějak moc nejde. Ale že mám aspoň kvalitní jednotky teď. Rusové jenom 35. Ta jednotka bez perku. A já mám 48. To jde. Tady má další dílo, další dílo, další dílo, další dílo. Tady má nějaký jezdický pluk a nějaká zbytek řadový pěchoty. Tady už se dostřílela moje jednotka. To střílela dost dlouho. Jenže abych nedopadl jako u Kursku. Že prostě já si ztráty dovolit nemůžu. Rusové můžou. Na té západní frontě to přece jenom vypadá kapku lépe. Než na té východní, tady se potkají. Tak jim, ne. Já se musím stáhnout. Stanu se někam sem. Moje poslední bitva. Nebo poslední možnost to ještě trošičku uhrát. Od počátku ta bitva šla přesně tak, jak jsem nechtěl. Byl jsem moc roztažený, zničili mi děla, padli mi do boku. Jinak konfederace Matarha tady moc vojáků nemá. Zbytek všechno uteklo, no. Ale udělalo to svý, no. Prolomila mi ten střed a já už jsem potom nemohl nějak reagovat. Tady se vrátili zase znova. Musím ustoupit. WTF? Mě tak velký dostřel, jo. Asi jo. Tak musím udělat nějaký. Ne. Já mě trochu špatně. Musím udělat nějakou ústupovou bojovou jednotku, aby vlastně nějaký zadní voj, aby likvidovala nebo aspoň zdržovala nepřítele. Tak, jednotku dám dozadu. Tak oni ještě ne to ani
nevyšly proti mně, tak 70, 68 mužů. Jasně, v pohodě kluci. Tak to je trošičku změna taktiky. Já tady zaútočím v plné síle, dělám protiútok, aspoň minimální. Dobrý je, že já mám jenom zmožený, když to on už má, je vyčerpaný. Což mimochodem má taky vliv na střelbě a přesnosti. To je velice důležité. No, střelí tam vůbec, jo. Oh, ty už mají pátý perk. Další už mají pátý perk. Výborně. To aspoň rašnu. Dál. Tak, utíkají mu další regimenty. Tak, zautočím sem. Pomalu. Nechci je unavit. A ještě do nich střílejte správně, ať jich je co nejmíň. Nemyslím si, že by se měli vrátit. Tady mám svěží dokonce, tyjo, tak, rychle. Rychle na ty dělá. Tady jdou další dělá, no ale já mám zase vyčerpané jednotky. Vy můžete taky rychle. To je právě nevýhoda, no. Má prostě početní převahu a hlavně může ty vojáky lehce nahradit. A konfederace Matarha má opravdu dosti početní převahu. Když ty jednotky stojí za nic, tak přece jenom, když máte proti sobě třeba 5000 mužů, tak to udělá svý. Oni asi prohrajou, čověče. Když to tak vidím, oni je odpálkujou. Ano, musíte se sednout hezky. Je, oni umírají. A jenom si vemte, kolik vlastně tady ztratili Rusáci mužů. To... Nebo kolik konfederace Matara má tolik děl. A prostě to jednoduše... Počítač dal v šanc. To je řízek. Tady jsme vyhráli. Samozřejmě nenápadný útoky do strán, už jsem si to zvykl. Mi spíš bude útočit do tady té formace, jo. Ale už jsou vyčerpaný, zkusím na ní zaútočit. Jo, vidím, že tyto že dělostřelci inteligence moc nepobrali ani u nepřátelské armády, což je spravedlivé. Že bych to vyhrál ještě? Čověče, já to vyhraju, ale utrpím vítězství, tohle bude opravdu utrpný vítězství. Ale můj cíl, ještě nechci to nějak přemlouvat, ale ten cíl už, dejme tomu, vyšel. A to je zamezit postupu Ruska někam do mého týlu. Tak zrychlím hyu. Tady to mělo padnout a taky padlo. Těch... Taky post... A... To byl generál. A je to. Vyhrál jsem. Hrdinské vítězství, no. Neřekl bych. Jednak ta armáda v tom Kyjevě byla dosti... Dosti početná, teda ne, dosti zkušená, ano. Dosti zkušená. Cože, mě padlo 1800 a je mu 2700 mužů. Zářezy, ty řadová pěchota, 372. Tak já myslím, že to je, že to je rekord. 372. To jsou dva regimenty. A ztratila 118 mužů. Neuvěřitelný, neuvěřitelný, já tleskám svým jednotkám. Dokonce mám i
svoji armádu, i když ne, tak početnou. Samozřejmě umělá inteligence vždycky udělá svý. To prostě nejde na mozek. Jak můžou nepřátelský děla a generál ustoupit a určitě mi vypálí normálně město, jo? Město, kde žije pár tisíc mužů, nebo teda mužů, obyvatel. A oni se prostě rozhodnou, jo, co to je, prostě si dobudem. Dvouma dělama vypálí klidně celý město. To jsou machři. Tak, tady na té západní frontě to vypadá taky dobře, no a já se asi tady stánu. Jo, už to nejde víc. No tak otočím kolo. Ta bitva byla opravdu hodně vyčerpávající, ale vidím, že Prusové by se mohli kapánek zapojit do té bitvy a to by se hodilo. Tři armády, nechci to zakřiknout. Rusové, prosím vás, pomožte, klidně si dobijte. No dobře, nic, dobijte, ale kdybyste aspoň dělali nějaký boldel, nebo nějaký bordel, to by bylo ještě lepší. No, tak. To si děláte srandu. Ustupte. A musím zdrhat do Kyjeva, to bude úprk. Jo, Petrovská je sloboda. Jak to tady vypadá? Jo, tady to kdyby se celý spojilo, tak zase, pane bože, tři děla, jízdní. Má další armádu, já se musím stáhnout, prostě 10 000, omg. Jinak ta bitva tady byla hodně důležitá, zastavila zatím postup Rusů a zatím to není můj konec, není to Kursk. Tak, jak to vypadá tady? Těch je málo, nebudu to nahrávat, zase se nahraju to potají a jenom vám ukážu výsledek bitvy. Tak jsme zpátky, ztráty 37 mužů bohužel mi padlo, protože on tam stačil dát kartáč a trošičku mě učesat mé jednotky, nebo počesat, ale důležitá zpráva, vyhrál jsem to a můžu aspoň ho začít ohrožovat, nebo ohrožovat to ne, ale mít aspoň nějakou strategickou možnost ho napadnout. Jenom bych chtěl zkusit, nelze postavit pevnost, proč? Jo, jestli, ne, asi nejde postavit pevnost na cizím území, to by bylo docela dobrý. Ale asi to nejde. Ty Prusové se tam zastavili, takže jsou mi tam úplně k prdu. No. Jino. Tak tahle armáda, pokud se mu to tak vůbec dá nazývat, že to je vůbec nějaká armáda. Co bych mohl vyrobit? Tak, asi vyrobím dvakrát těžkou jízdu a jednou granátníky. Dále budu opravovat fakt tady, 21, upravím děla. Ale jo, ne, to nechám, nepotřebuji pikiníry. Zatím pikiníry nepotřebuju. 12, jo, no, tak taky, opravit. 40, to je zatím dobrý, 37, upravit. 52, sorry kluci, ještě ne, jsou tady na řadě jiní, kteří dostali pořádnou ránu. 40. Ty bych taky mohl. 30. No a je to. Takže jsem si opravil svou armádu a vyrobil jsem si dvakrát těžkou jízdu a granátníky. A to je celý, jo? Tady vůbec jsem nic neposílil, vůbec, prostě... Zase, Francie si hraje jako na co? Jste dobrý, no, vypálili jste mi území. Ale já tady můžu ohrozit Stuttgart. Tak jo, ohrozím. Tak. Tady zničím asi školu. Tam je k ničemu. Aspoň trošičku naštvu Francii.
premiéři, no, je to průměr. To jsem neměl dělat. Ježiš, já debil. Já jsem si to vůbec nevšiml. A tohle je vlastně opravdu už velký průšvih. Velký průšvih. Opravdu ohromný průšvih. Protože kdyby jsem se správně koukal. Když to tam nechám, tak mi to dobijou, to je jasný. Tak s tou jednotkou radši někam uteču. Nebo ji aspoň budu nějak ohrožovat. Zpomalovat. Ne, ty jednotky tam nechme. A plusové... Hanoveru ztratím. Prostě Hanoveru ztratím normálně. Nechápu. Jako, jak tady můžu mít plus? Tím tady všechno hoří. Fuck logic. Fuck. No, a já můžu otočit hru? Nebo... Kolo. Díky Stuttgartu ztratím Hanover. Což není nějak dobrá... vizitka pro mě. Ale aspoň jim nějak omezím finance, no. Zatím... nějak nereagujou. Angličané. No, otočím kolečko. Šli na to trošičku zajímavě. Ale já Kolín vyklidit nechci, abych zachránil Hanover. Fakt bych potřeboval pomoc Prusů. Fakt. Výborně, no ale... Na Ukrajině se mi vyrobili pár jednotek. A už ta armáda nevypadá jako z koncentráku, ale zase tolik mužů. Můžu se měl vyrobit spíš houfnice. I když mám na to vůbec, nemám zápalny ani rány, takže to je k ničemu. Jo. Tady mám armádu na severu. Stavím armádu, ale nemůžu dělat vůbec nic, jako. Jo, to je ta rozstřílená ta armáda, tak to jo. Já jsem si myslel, že to není. Moskva hoří. Což je taky hezký pohled. Ale já si tady nemůžu rozhodnout. Buď půjdu sem, anebo sem. Ale když udělám jeden tak, tak oni můžou mi buď obejít, no. Tady zatím ten východ necháme, spíš se soustředíme sem. Na ten západ. Co tady máj? Jo. A jsou i načatý, takže myslím si, že pár mužů přece jenom... trošičku bude roztřískanejch. A já si aspoň opravil muže v Kolínu. Tak, co udělám? No určitě půjdu... A budu nějak se snažit ohrozit, no. Opustím Kolín. Kvůli tomu budu brát míň, jo. A nechme Kolín Kolínem. Tak, a kdybych náhodou jet touto jednotkou napad. Pomůžou mi? Pomůžou mi. Jasně. Jo. Sice mi nepůjde ty stabilní děla, ale aspoň mi pomůžou ty regimenty. No. No. Tohle bude taky těsný. Ale nemají generála. Přece jenom by to mohl být nějaký plus pro mě. A nemají ani řadovou palbu. Což je další plus. Každopádně, já vám chci poděkovat, že jste zhlédli tato mé video, moc si vážím každého fanouška, který napíše aktivní a třeba i napište, co byste chtěli, nebo co, jaký nápad byste měli pro to,
nějaký jiný nebo nějaký jiný tah nebo nějakou jinou strategii. A napište to do popisku. Tak jo, u dalšího videa zase zduš.